Dobrý den, dnes se podíváme na natáčení samotného objektu. Každý objekt lze natáčet ve třech osách. Osa X, osa Y a pak ta osa směrem vzhůru, osa Z. K tomu slouží na natáčení tady ty oboustranné šipky. Vidíte tři osy, tři oboustranné šipky. Najdu na šipku osy, ve které chci otáčet. Tapnu prstem nebo myší či perem dotykovým a otáčím. Pokud udržuji kurzor, prst či dotykové pero tady v tom vnitřním, plně vybarveném kruhu, jdu vždycky po určitých stupních. Pokud přejdu myší nahoru, můžu jet po jednotlivých stupních. Další možnost je tady přímo napsat. Občas je trochu matoucí to plus a minus, takže osobně doporučuji pero anebo myš. Stejně to bude fungovat i v ose Z. Zase po určitých stupních. Po jednom stupni 0 stupňů je vždycky počítána od toho místa, takže pokud objekt natočím takto, nechám a půjdu znova natáčet, tak tam nemám těch 57 nebo kolik tuto stupňů, ale zase 0. A ještě natáčení v ose Y. Po určitých stupních, po jednotlivých stupních. Výhoda je, že pokud tady jedu po jednotlivých stupních a vrátím se do tohohle vnitřního pruhu, tak už mi to automaticky jede zase po těch určitých stupních, po určitých úsecích. Přesně po 22,5 stupních. Tady můžu po jednotlivých stupních. Tak, to je natáčení objektu. Pokud se v něčem spletu, je jednodušší použít pro šipky zpět nebo CTRL-S. Nebo CMD z UMAC nebo iPadOS.